Dobrý den, já jsem Vanda Skálová a vítám vás v prostoru Gallery Point, přilehajícímu k nově zrekonstruované kavárně Galerie Gask, kde jsme pro vás s autorkou Adélou Součkovou připravili výstavu Lidé chleba a masky smrti. Adéla Součková je výtvarnice velice širokého záběru, jak technického, tak i tematického. Technicky se ve své tvorbě pohybuje od malby a kresby přes textové práce, video, ilustrace až po performance. Co se týče témat, její svět je velice specifický, zajímají archaické kultury, příběhy, staré mýty, eposy, ale v jejich dílech najdeme i ekologickou tématiku, gender, ale zajímají i úplně novodobé téma digitálních technologií a toho, jak se setkávají digitální média s tradicí a historickými uměleckými formami. Soubor stél, textilních stél, které jsme pro naši výstavu vybrali, vytvořila Adéla jako vzpomínku na cestu po Arménii a na setkání s arménskými kamennými náhrobky. Jsou to vlastně textilní náhrobní kameny, které nám konfigurací připomínají nejen to, k čemu odkazují tu Adélinu vzpomínku, ale vybavují se nám i vzpomínky na české středověké a renesanční náhrobky, kdy vždycky ústředním tématem je lidská postava, která je obklopená nebo doprovázená nějakými atributy, předměty, které tu postavu nějak přibližují nebo specifikují to, čemu se v životě věnovala. Takže se setkáváme se zbraněmi, s válečnými trofejemi, s heraldickými předměty a znaky. S tímhletím si Adéla ve svých textilních stélách pohrává a snaží se vlastně vytvořit současnou paralelu toho náhrobního tématu, toho příběhu jednotlivého člověka, jeho atributů, jeho předmětů, které ho v životě doprovázely, takže vedle takových obecných předmětů nebo zvířat, jako je ptáček, nebo jehla, nebo nůž, se můžeme na jejich stélách setkat s mobilním telefonem, paličkou na maso nebo holítkem.